Čau tady ti, vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme Euro Truck Simulator 2 a konečně vlastně se mi povedlo to zprovoznění na počítači natáčení, takže dneska vlastně dokončím jednu zakázku, kterou mám rozvezenou, no a potom potom dáme ještě nějakou kratší zakázku. Začal jsem úplně od znova, měl jsem tam kde jsem to měl vlastně celé, skoro tady to bylo prozkoumané. A já jsem si teď dokupoval DLCčko, kde mám vlastně Going East a ještě nadměrný náklad. No vlastně pojedeme tady asi takový, já nevím, pojedeme tak 2 minutky ještě. Takže to snad nevadí, že tady máme teda prostě to. A pokud se divíte, že se dívám takhle, nedívám se takhle, ale budu se dívat takhle, tak tady mám televizi, ze které hraju, nebo na které hraju, se tak dívám a tady mám notebook, ze kterého to natáčím. Nahoře máte FPS, kolik to jede, doufám, že to pojede úplně v pohodě. Tak, vidíte tady, že mám DAFA a ten je vlastně zapůjčený. No a vlastně jakoby zapůjčený, je to myšleno jako... že ten DAF je prostě od té společnosti. Pokud někdo tuhle tu hru neznáte, což si myslím, že i dost lidí znát nebude, tak je to vlastně simulator tady, že řídíte kamion. Doufám, že se mám to nějak moc neseká, protože ty FPSka docela skáčou. Ale je to tím, že je ta hra docela náročná a... No, to je jedno. Máme tady to DLCčko, teda teď jedu v té DLCčkované oblasti, která je vlastně taková hezčí, ale zase náročnější. Říká asi Neček 11, pokud někdo máte ten Gamekeepers, tím hodně natáčí, nebo tím. Prostě asi Neček 11 každé pondělí vydává video vlastně tady z této hry. No a vidíte, že už tu za chvilku máme dojeté, už je nám 7 kilásků, což není vůbec moc. Vidíte, že to skače hrozně rychle, že prostě 4 teďka moc máme, teď bude 3. No dobré, teď najezdíme do města, takže teď se to jakoby zruší, že jo. A už máme 3. Objevil si město Lodz, nevím jak to mám říct, nejsem Polák. Takže to nevím fakt, jak mám říct Lodz. Tak, zastavíme. No, tady zastavování nemusíme, takže se můžeme rovnou rozjet. Jinak povezeme si určitě dneska nějaký kratší náklad a pokud chcete další jízda na červenou, což je? Co? Možná to tam přebliklo, já nevím, ale vůbec jsem neviděl, že bych jel na červenou. Ale pokud chcete další díly z této série, uvidím, jak se sekat, ale snad se to nějak ve výsledném videu sekat nebude. Když tak to ještě nějak ponastavím, ale tento díl vidíte 100%. Takže nehejtujte mě za to, že se to seká. Tady ve městě se to jako seká docela dost. Že ty FPS jako fakt skáčou z 20, jo, takže to není zase úplně nejlepší, ale zase to není nejhorší, aby to jelo na nějaký 3 FPS furt, lepší, ať to skáče třeba, já nevím, 20, 16, 20, 14, 8, ale furt lepší, než aby to jelo na, jako furt na 3 FPS, že? Zdehnu se ruční brzdu, jinak používám všechno, jakoby, jak by se to mělo, akorát neřadím, ale jinak používám všechno, jak by se mělo. Takže normálně, když takhle zastavím, tak si hodíme ruční brzdu, odbrzdíme si a jedu. Používám normálně blinkry, takže já jsem takový slušný řidič. Ne jak někdo, nechci tady jmenovat, ale prostě třeba si Neček jezdí. No teď jmenuji, no to je jedno, ježmarja. Prostě si Neček jezdí strašně rychle a takže jo, zase on už má ty peníze, všechno, má tam skoro všechny tahače. Neříkám, že všechny, ale to já nevím přesně, jak se to určuje, ale má tam dost tahačů a jako má hodně peněz, takže mu to je docela jedno, že dostává pokuty.
Jinak můžete si tady změnit i měnu. Vidíte, že já to teď mám vlastně v eurech, ale já si to změním, protože to máte jakoby nastavený takhle už od začátku. Tak, zaparkoval jsem a teď si vyzvednu svoje peníze. Vidíte, že nikde jsem nějak nenaboural, což je dobrý. A teď, jo, teď FPSka malý. A mám nový level, což je právě dobré, že si to můžeme ukázat. Co vlastně, tady si můžete vybrat, co chcete. Buď si tady náklad o vysoké hodnotě, vlastně, že na to dostanete. Nebo že to jakoby má, jak to říct, je to těžší, ten náklad, o dost, ale zase za to dostanete více peněz. Nebo dlouhá vzdálenost, ale já si dám nejdřív ty ADRka a dám si tam křídu, tady ta čtyřka je hořlavé a tuhé, hořlavé tuhé látky, nebo toxické a jiné. Já si dám ty toxické, tady to jsou. A dáme použít. Jinak tady normálně máte e-maily. Tady prostě můžu banka, třeba banka teď poslala můžeme vám pomoct, už si můžeme půjčit od banky a za to si koupit nový taháč. Já si asi dneska půjdu nový taháč, jinak pokud se divíte, že mám to pořád jiný nick, tady nick, jo, můj, tak se nevíte, ale já jsem to zkoušel, protože jsem naučit a nechtěl jsem zakládat nový, nebo prakticky jsem si ho tak založil nový, ale teď se mi to... Jako docela se mi to seká. To a to je velmi divný. Jo, tady si, ještě si nebudu půjčovat tady těch 400 tisíc. Protože chci a mít natáhač. Takže dáme si rovnou na ta růžová zakázka a dáme si nějakou krátkou. Něco, co není zase tak dlouhý. Jinak tady máte celou mapu. Polsko, tady jsme teda v té loži. A pojedeme, to je daleko, to taky, to právě něco, co je docela krátké. Velká trasy, když je to krátké do Varšavy, to je kousek, to bych dneska ještě mohl vést, pokud chcete, nebo pokud chcete, anebo Katovice, ale to není zase tak daleko a dostanu za to docela hodně peněz. Zase použijte obaly, zase pozvolené, vezmu použijte obaly, jsou to stejné. Takže já se podívám, jestli tady ještě něco do Varšavy, jiného, než takto. Takže to do. Dobrý ne, to je daleko. Do Varšavy, už tu nic není Krakov, to je daleko. No, takže já si vezmeme, asi vezmeme tady tu Varšavu, to je kousek, to je kousek, já si myslím, že to dostaneme na nějaký 27 tisíc, no, tady jenom na moc, ale beru to. Ale ještě si teda přepneme na normální české měny, takže já si to přepneme. Jinak vlastně tato hra je propojená s American Truck Simulatorem, což je vlastně od stejného výrobce a ti, co to vytvořili, je vlastně český tým. A vytvořili to teda Češi, no a je tam ještě American Truck Simulator, což je tenhle ten fotky. A ono je to propojené nějaký World of Tracks, což zní jako World of Tanks. Ale já si teda, ježišmarja, já jsem tam jel docela blbě. Dáme si nastavení, já vám ukážu, jak si teda předělat ty. To si všichni samozřejmě najdete, že jo, ale... ukážu, kde to je, teď jsem se trošku v tom ztratil. Je to, se mi zda, hra, a to ve hře by to mělo být jako... Jo, tak. Tady od CZK. No, já teď vám udělám kratší střih a teďka se ozvu. Takže jo, jsem zpátky, už natáčím zase. No a teda upravil
que eu não lembro o secado. Ah! Dobře. A vidíte, že už je to jakoby lepší. Jinak doufám, že jsem dobře nasvícený. Vypadá to, že už je to takové lepší. Takže... Teď se mi to zase tolik neseká, ale mám se to asi, mám tady asi stejně. Takže potom budu muset upravit i FPS na tom, na hře. A projedu, tady musím dát přednost výzvě. Dáme si linker. Tak já jsem teda zpátky už. By to mělo fungovat normálně. Tak snad se vám to teda ještě nebude sekat. Hodinka cesty, takže to je... Snad už se to teď, snad je to v pohodě, teda, asi se nám to teda bude sekat. Což doufám, že se nám to sekat nebude, protože jestli jo, tak to, tak prostě se zeklou nulem. Ale jako vydám to tady jako tak, takže doufám, že se to bude sekat nebude. Spíš odemčený. Jinak nejsem úplně profík řidič, což asi všichni vidíte. A určitě si od někoho půjčím volant, přemýšlel jsem, že od toho bych si půjčil volant. A zkusil to, pokud teda nějak zprovozním to natáčení. A co to tak naseká, tak doufám, že si toto, tak si ho půjčím a třeba to ještě natočím. No a doufám, že se mi to teda bude líbit, jako když budu to, když budu teda mít jakoby ten volant, že? Ale to se budu dívat tady do tohoto monitoru. Rozjedeme se teda. Po dálnici už je to v pohodě, ty FPSka, ale prostě doufám, nechci to zakřiknout. Musím zaklapat. A tady máme jiné brány, takže se jdeme teda zjednout. Zpomalíme. Yeah.
Samozřejmě doufám, že se to, doufám, že to bude tak, ať jakoby, jo, teď se to seká i mně. Doufám, že to bude tak, že třeba, třeba to nějak zprovozním, ať se to neseká. No a pak budeme třeba, z toho můžeme udělat sérii. Jo. Nevím, jak to bude, ale doufám fakt, že se to jakoby zprovozním tak, že prostě můžu z toho udělat sérii. Protože si z toho nemůžu udělat sérii. Jako mě ta hra strašně baví a to je jediná hra, kterou prakticky na počítači hraju. Už ani War Thunder nehraju a jako samozřejmě budu, ale tak nějak jsem si dal i pauzu a je to i takhle. A hraju na jiném notebooku, to nemám stažené, že já. Prostě teď tam vyšel zase nějaký nový update, takže se to bude stavovat ještě díl. Takže prostě nevím, no. Nevím, jak to stihnu s tím vydáním, ale doufám, že v pondělí to nějak vyjde. Nebo možná už dneska přes noc by to mohlo vyjít. Nebo přes noc do pondělka. No. Tankovat nemusíme, máme plnou nádrž. Měl bych si dát tempomat. Tak, máme tempomat. No. A teda... co tak ještě k tomu můžu říct, tak je to to, že vlastně mají podporu, prostě nebo podporu. A nevím, jak to mám říct. Jo, cena, licence mají všechny, takže tam jsou normálně prostě názvy. Takže což je super, že tam nejsou nějaké, třeba vím, že Mercedes, když ještě nebyla licence, tak to nebyl Mercedes, ale byl to Majestic. Což bylo docela takové, jako jo. Potom Scania byla normálně, DAF byl DAF, no DAF byl DAV, jo. MAN byl MAN, myslím, anebo to bylo stejné, teď nevím. Potom Iveco bylo Ivedo a Renault, to nevím, ten byl možná taky stejný, přesně nevím. No, už jsme tady. To bylo docela rychlý. Myslím si, že to bude teda jako delší. Tak rychlý, ale možná je to tím, že jsem se vykecal. Aspoň. Zajedeme se tady do tohle pruhu, protože tady je kůl. Ať nemusíme jezdit do toho... A počkej, tady je více místa. Tak. Hradí to můj dodavatel, takže já za to, nebo dodavatel, zaměstnavatel, takže já za to prostě, já za to nic nemusím platit, já za to, to jakoby on, ten prostě či je to taháč a či je to vlastně náklad, já to pro ně odvezu, že jo. A tam už vidíte červenou vlajku na tomto, na to jakoby, na té obrazovce, na té navigaci, už vidíte červenou vlajku, to je tam, tam přesně. Tady už bych mohl nechat 50, když jsme přece jenom ve městě. Jsme ve Varšavě. Tak. Varšava. Já teda už tady to rychle projedu. Takže bude takový rychlý ten. Takže si počkáme a bude tam. Takže jsme ve Varšavě a zase teda tím pádem další město. Takže
nosi semafor, takže bude na rovnou stáže. Tak asi 3, 2, 1, 2. A pěkně jsem to zastavil. Takže budeme muset teda zastavovat. No a jako to ano. Tady ta zakázka je přímo sem. Cože? Tak to je doprostřed, jo? Tak jako zaparkujeme tady. Tady je miliarda volného místa, oni chcou, aby jsme to zaparkovali doprostřed. OK. Jinak nechci, neumím ještě parkovat normálně, bych takhle zacoudal. Nechci se omlouvám, jinak bych takhle normálně parkoval, ale mě to prostě nejde. Teda tohleto videjko líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílejte tohle video, já se s vámi už rozloučím a dalšího videa. Čus!